spousta kluků takhle po té kariéře skončí. A když mi vlastně Jirka volal, říká, pojď, pojedeme. Vlastně večer mi volá, říká, ale a zítra letíme ráno do toho, do Osla. Jedeme udělat přestup toho Igora. Takže jsme vlastně jeli. Ta kabina, to mě to byl druhý domov, ono to si říká, že to je klišé, jo, ale vlastně každý, kdo mě zná, tak ví, že se tam cítil jako ryba ve vodě. A v tu dobu Ačko trénoval vlastně ten Trpišovský s celým realizákem. A když mi tam viděli, tak říkali, tak co tady děláš, řekl, přijď někdy s náma. Nejsem takový, že bych se nějak uspokojoval s tou rolí. Jsem se chtěl dělat všechno pro to, abych se do té brány na nějaký ty zápasy podíval. A když takhle vezmu, tak to byla jedna velká jízda. Tyjo. Budu se snažit o to, aby ta značka té Slávy byla takhle vysoko i v budoucnu. Stejně jak za to moje působení. Když se člověk ohlídne, tak musí mít prostě jenom úsměv na tváři. Zdravíme všechny fanoušky Slávie a fotbalu ze soustředění v Portugalsku. Jmenuji se Lukáš Provod a rozhodl jsem se pro vás přinášet rozhovory s lidmi, kteří nejsou vždy v záři reflektorů, ale bez nich bychom i fotbalisti ani celý fotbal nemohl fungovat. Mým prvním hostem, který právě opouští záři reflektorů, je teď už bývalý fotbalový brankář, majitel 4 titulů mistra ligy, trojnásobný vítěz českého poháru, ale hlavně srdcař a skvělý člověk Přema Kovář. Ahoj Přemo, jak se dneska máš? Ahoj Luky. Myslím si, že fajn. Jsem tady ve skvělé společnosti. Strašně moc děkuju za pozvání, moc si to vážím. A mám se skvěle, protože všechno jde podle plánu. Mám se skvěle z toho důvodu, že teď letím domů, protože mám nějaký teď už pro mě jinačí povinnosti, než doposud ty hráčský. Takže ale jsem moc rád za to, že jsem si to tady s vámi mohl užít. Myslím si, že to splnilo naše očekávání, všechno, co jsme tady chtěli udělat, tak se udělalo a už to směřuje všechno k té lize, už se to ladí, takže už se těším na příští týden, na první zápas. My taky. Podcast bych chtěl začít od konce, a to od konce tvojí profesionální kariéry profesionálního fotbalisty. Chtěl bych se tě zeptat, kdy a jak se tohle rozhodnutí rodilo, jestli to bylo tvoje rozhodnutí, anebo k tomu přispěly i jiné okolnosti. Takže ty jsi vlastně v té době v té kabině vlastně celou dobu byl se mnou, takže víš, jaký to vlastně mělo spát, kam to směřovalo. Já jsem samozřejmě strašně moc vděčný Slávy, že můžu po kariéře pracovat jako dál, pokračovat v té Slávy. A na nějaký pozici vlastně bylo to 2 roky zpátky, když mě vlastně vedení oslovilo s tím, že by byli rádi, kdybych se tady začal starat vlastně o projekt, který jsme tady chtěli spolu otevřít. V té době vlastně naše Bčko hrávalo 3. ligu a my jsme hledali partnerský klub ve 2. lize, protože jsme měli skvělý ročník, skvělý mladý kluky a pro ty už vlastně 3. liga bylo málo, ale 1. liga a naopak ještě to byl pro ně vysoký strop. Takže jsem za to moc rád, že jsme našli tady vlastně spolupráci s Vlašimí. Za to bych jim chtěl strašně moc poděkovat, protože si myslím, že jsme nemohli trefit lepší klub, lepší rodinný klub a pan Lajda a Honza Jícha vlastně nám vlastně otevřeli cestu vlastně takhle k ním a otevřeli nám i do Kořán. Takže vlastně tam to někde započalo, protože vlastně jsem se měl stát nějakým takovým mezičlánkem mezi Vlašimí a Slávií. V té době to vlastně bylo ještě, že jsem byl na pozici toho 2., 3. golmana, takže ty začátky byly pro mě složitý, ale byla to prostě nabídka, která se neodmítá, protože spousta lidí nebo spousta kluků takhle po té kariéře skončí a teď přemýšlí vlastně, co bude dělat. Celý život vlastně člověk hraje fotbal, pomalu nic jiného. Samozřejmě ty ne, ty k tomu studuješ, takže a to děláš dobře, ty si pamatuju, táta taky na mě šlapal. A takže já jsem vůbec byl tady za tohleto rád, že něco takového se tady pro mě otvírá. Takže jsem to chtěl zjít za počesy, bylo to složitý samozřejmě ty začátky, protože jsem musel být jak v kabině, tak samozřejmě mít na starosti i tady tu spolupráci s tou Vlašimí. Kde jsme si vlastně poskádali celý ten kádr a chtěli jsme vlastně navázat na to Ačko a hrát stejný systém, stejný styl, takže jsme proto vybírali i správný typy těch kluků, což jsem rád, že se to ve finále podařilo vlastně, protože tu první sezonu jsme dokonce hráli vlastně playoff o 1. ligu,
a myslím si, že 9 nebo 10 kluků se z tohohle kádru dostalo do první ligy, což vlastně splnilo náš účel a vlastně plán až nad plán, takže to bylo skvělý. Ten kádr se zase teďka obměnil, přišla spousta nových kluků. Ten podzim nebyl úplně takový, jak jsme si představovali, ale myslím si, že věřím v tu sílu toho kádru, že tady v této sezóně Vlašim tu druhou ligu zachrání a že tam takhle bude ta spolupráce pokračovat i nadále. Když se vrátím teda úplně na začátek tady toho tvýho působení ve Vlašimi, tak to pan Tvrdík tě nabít tu pozici nebo vedení Slávy obecně, nebo jak to vlastně bylo úplně na začátku? No, Jarda s Jirkou Bílkem, protože tam byl vlastně prostor pro ať už jak to mám říct, nebo místo na tady to takový ten na tu koordinaci vlastně mezi tou Vlašimí a tou Sláví, plus ještě vlastně jedna věc, o které jsme se takhle bavili, nebo celkově se mi vlastně zeptali, jestli by mě lákala spíš trenéřina nebo manažeřina. A spíš asi od táty jsem získal spíš tady ty manažerský věci, takže jsem za to byl rád. A takže tohle to vzniklo na začátku, že vlastně Jaroslav s Jirkou vlastně vymysleli něco takového a pak vlastně už s Vlašimi jsem začal komunikovat já a vlastně takhle to celý začalo. Jo, já si pamatuju, že to bylo až neuvěřitelně úspěšný, že na to, že to byl vlastně první ročník a první sezona téhle spolupráce a ty kluci, pro většinu z nich to byl i první rok v té druhé lize a sám vím, jak ta druhá liga je těžká, náročná, tak jako bylo až neskutečný a všichni i tady na Slávě jsme se divili tomu, jak dobře to funguje a samozřejmě jsme tě chválili a mě by zajímalo spíš, jaká byla tvoje ta činnost nebo každodenní činnost, jestli ty si vybíral trenéry nebo jestli si ty vybíral ty hráče nebo komunikoval se všema těma jednotkama, který do toho byly zapojený s trenérama na Slávy v Bčku, na Slávy tady s trenérem Trpišovským a tak dále, takže jaká byla ta činnost každodenní? No, tak první, co bylo, tak jsme vlastně oslovili Vlašim, jestli vůbec by měla ten zájem. A tam byly vlastně pozitivní ohlasy, takže jsme se potkali, řekli jsme si, co od toho každá strana očekává a vlastně hned jsme si plásli, takže jsme začali vlastně s výběrem trenéra a v té hierarchii vlastně nejvíc byl vlastně Martin Hiskej, který je velký profík a vlastně dali jsme si s ním schůzku a hned jsme si na to podali ruku. Takže to bylo někdy vlastně přesně před 2 lety. No a pro mě začalo půl roku vlastně takový přípravy vlastně na tu sezonu, protože už jsme věděli asi s kterýma hráčima tam můžeme počítat od nás a měli jsme půl roku na to, aby jsme poznali ten vlašimský kádr. A podle toho vlastně jsme vybírali ty hráče, který by se nám tam přesně hodili i s těma našema, aby to fungovalo, aby tam byl mix těch starších zkušených a pak jsme věděli, že tam přijde to dravý mládí od nás a vlastně s trenérem jsme každý týden vlastně seděli a vůbec rozebírali jako detaily v té hře, kterou bychom chtěli se prezentovat, takže vlastně pro nás to bylo vlastně Ačko, že jo, a tím, že jsem tam pod trenérem Trpišovským vlastně působil celou tu dobu, tak ty detaily a tady tyhle ty věci jsem znal, takže jsem to vlastně takhle přenášel v fúzovkách a seděli jsme s Martinem, ale ten samozřejmě je sečtělej, takže ten to okamžitě pochopil, takže jsem byl rád, že vlastně ten výsledek potom, jak jsme se vlastně prezentovali tím fotbalem, tak jsme pak byli rádi samozřejmě tu zpětnou vazbu od těch vlastně klubů, s kterými jsme se potkávali a z tohohle člověk potom měl radost, že si to takhle vlastně všechno sedlo a vlastně když to takhle můžu říct, tak i trenéři nakonec byli ty, o kterých se spekulovalo směrem té první lize a věřím, že minimálně nebo maximálně ještě půl roku vydrží ve Vlašimi a myslím si, že to léto bude pro ně přelomový, že by se mohli posunout dál a pro nás by to znamenalo, že vlastně v té mládeži zase vyskáčou další kluci, pro který tady tohle to bude obrovská příležitost ten profesionální fotbal, vyzkoušet si to a pojede se dál. Tak pro ty hráče asi
skvělý to, že ten trenér je zná, že potom, když se ten trenér posune do ligy, tak zase se otevře. Přesně, pro ty hráče. Tím, že Martin trénoval takhle vlastně o 17, 18, 19 Bčko, takže tento to má velký přehled, takže když jsme se o těch jménech bavili, tak jsme si docela na to sedli. Takže tohle byl takový půl rok těch příprav, kdy jsme vlastně jezdili na ty zápasy vašimi doma venku a skládali ten kádr a potom vlastně pospolu jsme takhle dělávali vždycky pozápasový videa, takhle jsme si říkali, co by bylo fajn zlepšovat na těch lukách. Já jsem byl vždycky jednou za týden, jsem se tam otočil, teda s Martinem jsem byl na telefonu každý den, my jsem chtěl samozřejmě vidět ty, pro mě to bylo, nebo teď to můžu zpětně říct, že jo, tam mám kus svýho srdce, protože mi ta Vlašim přilehla a protože tam jsou skvělí lidi a všichni tam kolem toho fotbalu tím žijou, takže to člověku dávalo tu energii a nakonec ve finále to byl ještě skvělý výsledek, takhle navíc to byla taková třešnička na dortu, kterou nikdo nečekal, tím, že jsem vlastně ještě trénoval v tom s váma vlastně, že jo, tak to mělo i velký dopad vlastně v té kabině, že jo, že kluci chtěli, jo, vyvědět výsledky, sledovalo se to, tak jsme se popichovali, takže to i z tohohle pohledu to bylo fajn, takže bych tam chodil jako s nosem nahoru, ale samozřejmě to bylo příjemný, že se dařilo se nám vlastně na obou frontách, takže to bylo fajn a jsem za to rád, že i kluci bylo cítit, že to přáli a takže takhle nějak jsme začínali, no. Jasný, když se ještě vrátím k té spolupráci mezi těma v podstatě třema trenérama, tak určitě tam nebylo jednoduchý vyjednat to, že trenér Bčka asi nechtěl pouštět hráče do Vlašim jen tak, nebo samozřejmě asi jim chtěl umožnit to posunutí se, ale chtěl mít i kvalitní kádr tam a potom o to náročnější to asi muselo být, když oba ty týmy byly ve druhé lize, tak bych se chtěl zeptat, jak to probíhalo potom tady ta selekce těch hráčů. No, když to vlastně vezmu, tak jak jsem říkal, byli tam skvělí kluci, ať už to byl v té době Višinský, Křišťan, Hrigo, tak já bych nerad na někoho zapomněl, ale Jagič, který vlastně přerostli tu třetí ligu, a vlastně jasný krok byl, aby se posunuli dál do toho dospělého fotbalu, aby si vyzkoušeli ten dospělý fotbal, o čem je. A takže tohle byla ta cesta, takže myslím si, že Mára ani nebyl tak naštvaný, a naopak mu se vlastně podařilo něco, že vlastně s tím kádrem, který mu tam zůstal, tak dokázal vlastně postoupit do druhé ligy, což vlastně byl skvělý úspěch a pro ten klub. Teďka, když se na to podívám zpětně, tak dobrý krok, protože vlastně máme teďka vlastně Bčko ve druhé lize. A když se člověk podívá na tu soupisku, tak vlastně máme nejmladší kádr vůbec v té druhé lize. A samozřejmě to postavení teďka není úplně optimální, ale věřím, že na to jaro, že i kluci z Ačka tomu pomůžou. Že budou chodit, a protože to bylo vidět i vlastně na ten podzim, že když tam šli ty dva zkušený, který tomu dali v úzovkách ten řád, tak potom celý ten celek vlastně působil daleko zkušenějc, že vlastně ty starší hráči to vzali na sebe a ty mladí potom jako kdyby měli čistou hlavu vlastně, že ta tíha toho okamžiku vlastně nestála na nich, ale že to dokázali vlastně ty zkušení takhle převzít a takhle jsme vlastně dokázali ty zápasy zvládnout, takže já věřím, že tomu ty kluci pomůžou i takhle. Na jaro, když to nebude nic lehkýho, ale věřím, že oba dva ty mančafty dokážeme zachránit a připravovat ty kluky do toho dospělého fotbalu i nadále. Je to tak. Když se teda vrátím ještě trošičku před tohle období, tak já vím, že ty jsi se možná i na tuhle roli připravoval tím, že jsi chvíli dělal manažera hráčům a spolupracoval jsi vlastně s mým manažerem, panem Hrdličkou, tak jsem se chtěl zeptat ještě na to období, jestli i to tě třeba nějakým stylem připravilo a pomohlo a ten vývoj byl potom takovej, že to bylo pro tebe jednodušší ten přechod po té hráčské kariéře tady do těch manažerských pozic a jednání s hráčem a tak dále. Určitě, tak člověk, když už ví, že mu to chýlí ke konci, tak samozřejmě přemýšlí, co by dělal, jak jsme se vlastně bavili na začátku a v té době vlastně Martin mě oslovil, říká, hele, tak po kariéře já bych byl rád, kdybys mi tady pomohl s nějakým hráčem a byl bych za to rád.
Takže ale nebylo to jako nic úplně, úplně velkého. Jako poznával jsem samozřejmě jiný lidi a chodil jsem na jiný schůzky a tak samozřejmě mě to obohatilo a určitě to byl velký plus a sehnalo to i tu roli vlastně, že jsem se pak jako kdyby do toho vcejtil do té role toho manažera, že to pak pro mě bylo samozřejmě ten přesun, přechod jednodušší, ale pak samozřejmě přišla nabídka ze Slavie, ta se samozřejmě neodmítá, takže jsme si to takhle vysvětlili, což jako všichni chápali a přáli mi to, takže samozřejmě ještě jednou moc děkuju. Při vánočním večírku, který se koná každý Vánoce tady na Slavii v Ačku, abych vysvětlil posluchačům a divákům, tak máme Vánoce, při kterých si každý z hráčů a realizačního týmu vylosuje jedno jméno a přinese dárek tomu dotyčnému nějakou maličkost a je to za mě moc hezká tradice, která je tady každoročně a ty si letos při tom večírku dostal hřebík a kladivo a rukavice, tak jsem se chtěl zeptat, jak jsi to nes a co ti potom na to spoluhráči říkali a jak to celkově, jak si tady ten vtípek vzal. Ne, já jsem byl nadšený, no samozřejmě, když jsem to otevřel, tak si říkám, tak už je to tady. už s tím nejde nic dělat. Samozřejmě člověk na tom přemýšlel na tom nějak ty poslední týdny, protože samozřejmě jsme si s Jaroslavem sedli, on mi nastínil nějakou svoji vizi, jak by si to teďka představoval, že vlastně už by ta Vlašim neměla být pro mě, nemělo být to hlavní kdo, ale že by to mělo být to Ačko. Tak samozřejmě v ten moment jako jsem strašně moc rád, že zase je to posun kousek dál a takže jsem věděl, že už to nebudu asi takhle ani časově stíhat, tak jsem si říkal, že asi teď je nastal ten pravý čas to ukončit, takže když jsem to otevřel, tak na jednu stranu říkám, už je to tady, ale na jednu stranu jsem byl strašně moc potěšený, protože tam jsem našel spoustu bafuňářských věcí, byly tam zlatý Rolexky, byl tam vlastně doutník, byla tam knížka vlastně, což jsem byl úplně nejvíc značený srdcař na konci cesty a vlastně byl tam hřebíček a kladívko, takže to mám nachystaný teďka na neděli, že to tam bouchnu. Skvělý, musím říct, že skvělý vtípek, ani nevím, kdo, víš vůbec, kdo, vím, kdo byl autorem, nebudeme prozrazovat, nebo budeme? No, Jarda Kessl, vlastně jsme se pak o tom bavili. Musím říct, že... A bylo to skvělý, jo, bylo to skvělý. Stejně. Často je tam hodně povedených vtípků a dárků, a takhle by to mělo z nejlepších. Takhle by to mělo být, vlastně, než se ta tradice, než se začalo vlastně se celý odehrávat, tak jsme samozřejmě museli vysvětlit cizincům, že to můžou být i zájezdy, že to nemusí být jako kdyby jenom hezký dárky, ale aby byly připravený vlastně na všechno a sám víš, jak to... Jo, já si myslím, že to všichni chápou, že tam často jsou fakt drsný vtipy a všichni to... Jsou úžasný, takže... ty Vánoce, když tam takhle... Jo, musím říct, že v žádném jiném klubu jsem to nezažil, že je to fakt krásná tradice, že se vždycky měsíc před Vánocem, ale předtím, než se rozjedem na dovolen, tak si vylosujem to jméno a potom často se o tom i bavíme a potom ten daný moment je skvělý, když si to všichni rozbalují a můžeme se tomu zasmát, tak je to super. Ani nevím, co jsi dostal ty? Já jsem dostal svíčku. Nevím proč, jestli tak... mě někdo chtěl zhasnout, ale dostal jsem svíčku, ale my hrajeme často bugovo svíčku. Jo, takhle, značky, takže mi to jasný. Někdo asi chtěl, abych jich nemusel kupovat tolik, i když já musím zaklepat na zuby, že jsem nekupoval ani jednu, ale bugo se mi dařilo teď poslední půl rok, tak snad se to neotočí. Takže myslíš, že to bylo od houšti? Nevím, těžko. A tam asi nevyhrál, tam jasně. ne. To mi spíš kupoval. Přesně tak. Co ti na fotbale bude nejvíc chybět? Co si myslíš, je to taková filozofická otázka, ale... Tak u mě je to jasný, ta kabina, ta... Za mě to bylo... Za mě to byl druhý domov, ono to si to říká, že to je klišé, jo, ale vlastně každý, kdo mě zná, tak ví, že jsem se tam cítil jako ryba ve vodě a takže tohle mi bude chybět určitě nejvíc a proto tam budu určitě chodit častěji, abych z toho úplně nevypadl a tohle si myslím, že bude asi to nejvíc, no. Ze svých zdrojů jsem získal číslo na tvoji manželku a poprosil jsem jí, jestli by mi nemohla napsat pár otázek, na který by se ti ona chtěla tady zeptat. A tou první otázkou je, kdyby jsi mohl zkusit žít život někoho jiného, kdo by to byl a proč?
Já bych se právě chtěl zeptat na ty zdroje. Ne, ne, ty jsou tady, myslím, že to ty ti neprozradím. Jo, jak chceš, jo. Okay. A otázka tedy ještě jednou zní, kde by si mohl zkusit žít život někoho jiného, kdo by to byl a proč? Myslím si, že máš doma zajímavou filozofku, protože všechny otázky jsou takový filozofický. Chtěl bych žít život Přemy Kováře, protože se mi líbí. To je krásná odpověď. Druhá otázka je, kdyby jsi byl vysazen na pustém ostrově a mohl tam být jen s jedním členem rodiny, kdo by to byl a proč a kdo by to rozhodně nebyl? Já se randu teď. Takže když odpovím, že to bude ona, tak to bude dobrý. Když odpovím jakýkoliv dítě, to tak to strašně schytám. Pustí si to. Děti si to pustí. Dítě nemůže říct. Když řeknu tátu, bude naštvaná máma. Nemůžeš vyhrát z téhle otázky. Takže je mi to úplně jasný, že musím říct manželku. Aha. Protože jinak je konec. Je tady ještě proč a koho by si se rozhodně nevzal? Koho bych si rozhodně nevzal, jo? Je potom otázka. No ty vole. Takže proč? Tak to víme jenom my dva, to je jasný. A koho bych si určitě nevzal, jo? Určitě bych si nevzal Lindžiho sebou. To není úplně z rodiny, ale bereme jako slavistickou rodinu. Tam se nebudu ptát radši proč. Okay. Čeho si nejvíc vážíš na svých rodičích? Jak mě vychovali. Souhlas a myslím si, že rodiče celkově hrajou velkou roli asi v životě každého, ale u těch fotbalistů je to hodně, hodně znát a musím říct, že na tobě ta výchova je dost vidět. Rozčílíš se víc doma nebo na stadionu? Na stadionu. Určitě na stadionu? Určitě, protože doma jsem se snad za celou tu dobu, co jsme spolu ani nerozčílil a vůbec jsem rád za to, že jsem mohl hrát ten fotbal, protože jsem si ty emoce a všechno prostě ze sebe dostal na tom tréninku a doma jsem přišel a spousta lidí by mi ani nepoznala, protože když se člověk pustí tu děkovačku, tak si říká, co to je za šílence, ale ve finále to je klidný kluk. Když se ještě zastavím u ty děkovačky, tak by mě zajímalo, komu si tu tvoji roli předal, protože všichni si myslím, že znají ty tvoje legendární videa po zápasové děkovačky, tak by mě zajímalo, jestli už si ji předal a komu. Děkovačku jsem předal. Předal jsem ji Messimu, našemu masérovi, a ten už to rozjíždí teďka ve velkém stylu. Začátky byly takový opatrný, ale to si pamatuju, že jsem měl i já, protože člověk do toho skočí, ty vůbec neví, co o tom má očekávat. Samozřejmě důležitý je publikum a tady to publikum je fantastický. Takže Messi si vede skvěle a já mu budu držet pěsti a moc rád budu chodit na jeho děkovačky. Kdyby se měl říct číslo, kolik děkovaček si zažil a kolik děkovaček si uváděl, myslíš si, že ho dokážeš dát? Chtěli jsme to tady s klukama z našeho PR týmu spočítat, kolik vlastně těch děkovaček bylo, ale že jsme se nedopočítali a určitě to bude zajímavý a to číslo určitě do toho, než to tady rozjede, řekneme. Dobře. Možná by nám to mohli dát vědět do komentářů, ne? To se říká. A nebo kdo bude nejblíž, tak bychom mohli vylosovat, třeba řeknu, můj dres, možná tam ještě nějaký vyhrabu jeden, nebo tvůj. A mohli bychom dát, kdo trefí přesný počet vlastně děkovaček za celou tu dobu, tak by mohl tady ten dres tím odpisem získat. Perfektní. Další otázka od tvojí ženy je, kdyby jsi k vám na večeři mohl pozvat kohokoliv živého nebo mrtvého, kdo by to byl? Můj děda. A poslední otázka je, v čem je tvá žena rozhodně lepší než jsi ty? Takže to jsme zase na začátku, když nic řeknu, tyjo, to vypadá divně, takže v čem je lepší? Rozhodně lepší než jsi ty. A rozhodně lepší, jo. Tak to je ve vaření, to je jasný. V angličtině to je jasný. No. Asi tady tyhle ty dvě věci. Dobře. Co se týče tvojí profesionální kariéry fotbalisty a brankáře, tak bych se chtěl zeptat především na zahraniční angažmá, který jsem měl 3. Doufám, že můj research byl dobrý a bylo to Řecko, Bulharsko, Izrael.
Zajímalo by mě, jsou to neúplně obvyklé destinace a asi ne každý se tam podívá a asi ani ne každý fotbalista se tam podívá, tak by mě zajímalo, jaký byly specifika těch jednotlivých působišť a jak jsi se tam na tyhle místa dostal. Tak do Řecka jsem se dostal vlastně ze Slovácka. Byl jsem hráčem Slovácka a pak jsme dostali nějaký laso, už si asi přesně na ní nespomínám, od kterého manažera, že je tady možnost, vlastně v té době já jsem byl v Bčku, spíš v Cčku Slovácka, takže to, že můžeme jet do Řecka, byla to teda tehda třetí liga, byla to Lamie, myslím si, že teďka možná dokonce už hrajou první ligu, to kousek od moře to bylo a já v té době mladý kluk, 20 let, neměl jsem co ztratit vlastně. A tak jsme se vydali vlastně s dvouma kamarádama vlastně tady na tuhle tu štaci. Na tady tu štaci, no a strašně mi to otevřelo oči, tyjo. Bylo to, jak bych to řekl. No, člověk vůbec nevěděl, do čeho jde a samozřejmě pak ten začátek vůbec nebyl jednoduchý. Já jsem na začátku ani nechytal, tam měli tam golmánka, vlastně jako celou kariéru. Měli tam golmánka, kapitána, který teda potom asi po dvou měsících odešel, takže tu šanci jsem tam dostal a nějak pravidelně nastupoval, ale složitý, ať už po finanční stránce, tak moc tam toho nefungovalo, takže nějak bych to ani nechtěl hodnotit. Bylo to taková hezká dovolená, když to takhle ve finále vezmu. A ty jsi tam byl sám bez přítelkyně? No, v tu době jsem přítelkyni měl, ale nebylo to úplně nějaký jako žhavý, takže mě nic doma pomalu nedrželo, takže jsem se vydal tam a něco jsem si z toho vzal, něco mi to vzalo a myslím si, že tam už je, se asi moc, nebo jako vlastně už se tam nepodívám, ale myslím si, že to nebylo úplně, když takhle vezmu zpětně, nějaký úspěšný angažmá. Ještě by mě zajímalo, kde jsi tam bydlel, protože já vím, že já jsem byl v Sokolově na ubytovně a vím, že mi to hrozně dalo, jako co se týče toho, že jsem poprvé byl bez rodiny a byl jsem tam sám a musel jsem si prát věci a bydleli jsme tři na jednom pokoji a bylo to prostě jiný, musel jsem se o sebe postarat, tak jestli si to měl i ty takhle vlastně v tom prvním dokonce zahraničním angažmá. Já jsem to samozřejmě pořád měl hodinu domů k rodičům, takže... A já byl takhle nějak zvyklý, protože já jsem vlastně v 15. šel na Inter, takže vlastně 4 roky jsem zvládl na Intru, což mi taky dalo hodně a naučilo, takže jsem vlastně taky byl vlastně celý týden od té rodiny, takže jsem pak mámě řekl, že vlastně pojedu do Řecka, tak ani jako jí to nějak moc ani nepřekvapilo, protože jsme se stejně viděli spíš jenom takhle sporadicky v neděli, no tak jsem došel zkusit, ale jak říkám, nebylo to úplně úspěšný angažmá. A bydlel jsi tam kde? Bylo to bydlel jsem tam, ne, bydlel jsem na bytě, ještě s jedním, v začátku jsem tam měl Černouška. Černouška, měli jsme takový 3KKčkový byt, no klasika, ten pak odešel a přišel, myslím, že jsem byl s nějakým, už si teď nespomenu na jméno, s nějakým Srbem. A ty dva Češi byli ještě vlastně v jiném bytě, ještě s jedním cizincem, takže to bylo vlastně docela příjemný. Takže to bylo docela fajn. Chodili jsme takhle vždycky procházku na trénink. Počasí vlastně skvělý po celý rok. Jsme si udělali výlet do Aten nebo do Soluně, protože jsme tam vlastně měli v té době možnost auta. Takže to bylo fajn, takže jsme to takhle nějak jako projezdili, takže z téhle stránky člověk se podíval na místa, kam se normálně nepodívá, ale ten fotbal pokulhával. A jakým stylem se to stane, že takhle mladý hráč se dostane do Řecka, protože si myslím, že v dnešní době to není úplně obvyklý, že by mladý hráči ve 20 letech chodili do třetí řecké ligy, tak to bylo nějak kvůli nějakému manažerovi? Nějaký manažer nás teda oslovil, už si nespomínám kdo. A já teda neměl co ztratit, jak jsem říkal. Já jsem i nastupoval za Slovácko C v první B třídě, takže pokud jsem měl Slovácko C vyměnit za Řecko a za Teplo a za nějakou tu korunu, tak jsme to šli zkusit a člověk nikdy neví, co ho tam může potkat, že jo, může to být taky tak, ale tady tohle prostě zrovna optimální nebylo. Přesuneme se na tvoje druhý zahraniční angažmá, který bylo v Izraeli a já si
vybavuju, že my, když jsme byli v Tel Avivu na Evropské lize, myslím, že to byla, tak to tam bylo krásný a byl jsem strašně překvapený. Samozřejmě nikdy asi sám bych se do Izraele na dovolenou nevydal, ale když jsme tam byli na hotelu, tak jsme měli možnost se projít po tom městě a projít po tom pobřeží a bylo to tam hrozně hezký, takže by mě zajímalo, jestli si to vnímal i ty takhle, a nebo jak si vnímal tohle angažma. Jo, úplně přesně vidím, když mi to tehda vlastně Martin volal, že tady je takováhle možnost, vůbec jsem neměl ani ponětí, ani šajnu. Vlastně v Liberci mi tehda končila smlouva, já jsem nějaký nechtěl prodloužit a objevilo se tohleto. Ale asi se to nějak takhle mělo objevit, protože shodou náhod vlastně manželka žila nějaký čas v Anglii, studovala tam s holčinou, která bydlela v Haifě. A vlastně tady tato nabídka přišla za Poelu Haifa, takže první, co bylo, tak jí vlastně kontaktovala, zavolala jí a říká, vůbec neváhejte, my vám tady vlastně na začátku se vším pomůžeme. Takže to pro mě bylo jako, já jsem fakt vůbec nevěděl. Koukal jsem na, vlastně na hráče, který Češi vlastně působili v izraelské lize, takže jsem si to nějak takhle jako dával dokupy, ale měl jsem pár fotek a nejvíc mi teda pomohl vlastně Martin Peško, to je bývalý brankář, který v Izraeli působil 7 let, je ze Slovenska, takže s ním jsem jako kdyby hodně času strávil na telefonu a pak tam se mnou jel. A bylo to skvělý, protože si mě vlastně vybral trenér Golmanů, se kterým jsem se tam hned sešel a řekli jsme si, nebo jak by to mělo vypadat, nemělo vypadat. A byl jsem nadšený a zpětně to hodnotím jako jedno z nejhezčích, jako samozřejmě tak angažmá, protože v té době samozřejmě jsem musel přemýšlet i o rodině, co s rodinou, protože v té době jsme měli už dva kluky. Vlastně Matesovi tehdy byly snad jenom 4 měsíce, takže jsem viděl, že tam na začátek půjdu sám, než se vlastně vyřídí všechny očkování a než to všechno dáme dohromady s nima. Takže vlastně první 2 měsíce jsem tam trávil sám, ale vlastně měl jsem akorát čas na to, abych sehnal nějaký bydlení. V tom mi vlastně pomohla ta kamarádka. My jsme strávili měsíc na soustředění v Itálii někde. No a pak jsme se vrátili a bylo to fakt skvělý, protože jsem se tam mohl spoustu času věnovat rodině, protože kvůli počasí se tam trénovalo brzo, takže tréninky už byly třeba v 9, takže vlastně ve 12 bylo hotovo a my jsme každý den trávili na pláži, jo. Měli jsme to 5 minut autem a pro ty děti, jo, to bylo nejen pro děti, ale i pro nás to bylo jako vysněný angažmá. Potkali jsme tam spoustu Čechů, s kterými jsme začali kamarádit a pro mě to obohatilo i z toho, že vlastně jsem studoval vlastně na střední němčinu, takže jsem dělal maturitu z němčiny, ale v angličtině jsem neměl ani šajnu, takže tohle mi pomohlo vlastně, že 90% Izraelců mluví anglicky. Takže tam jsem se do toho nějak takhle pustil a vlastně, když z toho vemu ty pozitiva, tak tady ty základy vlastně ty angličtiny, vlastně když jsem teďka na ně měl navázat tady v té mý práci, tak mi vlastně k tomu strašně moc pomohli. No a jak říkám, fotbal samozřejmě tím, že tam vlastně v Izraeli 2012 bylo mistrovství Evropy do 21 let, tak vlastně ty stadiony byly zrenovovaný, byly zrekonstruovaný, takže se tam snad myslím dva, tři týmy, co jsme projížděli, tak měli nějaký starší stadionky, ale jinak vlastně jsem tam přicházel, tak vlastně zrovna jsme otvírali stadion Sami Ofer, vlastně na kterým hraje Maccabi Haifa, zároveň s Zapoelem, takže to bylo úžasný stadion pro 30 000 fanoušků. A tím, že vlastně, když vezmu tu fanouškovskou základnu, tak vlastně Izrael není až tak velká země. Takže když to takhle vezmu, tak nejdelší výjezdy, co tam byly, tak byly třeba 1.5 hodiny. Takže i spousta těch fanoušků se přesouvalo. Pamatuju si, že z Jeruzaléma vždycky přijelo 5-6 000 fanoušků, což na té atmosféře přidalo, takže tohle bylo skvělý. První rok vlastně jsme se v posledním kole zachránili, což je obrovský úspěch a tohleto. Takže z tohohle pohledu to bylo fajn, bylo to náročný, ale ve finále to dopadlo dobře. Já tam tehdy šel jenom na rok, takže jsem nevěděl, co bude dál, ale vlastně po tady tom úspěšným vlastně zachránění té ligy jsme vlastně podepsali smlouvu na další sezonu, takže jsem odjížděl, viděl jsem, že budu pokračovat. A byl jsem se to strašně moc rád, protože jsem viděl,
teď to paní byla úplně nadšená z toho, a protože tam každý den vycházelo sluníčko, že jo, celý den nádherný počasí, tyjo, a potom vliv na ty, samozřejmě na ty lidi, to mělo ohromný, protože musím říct, že Izraelci usměvaví, strašně pozitivní, se vším pomáhali, tyjo, 90% angličtina, všichni se chtěli bavit, domlouvali se, tady to bylo fakt skvělý, no. Takže jsme se tam těšili, že se tam vrátíme, jsme se tam vrátili. Bohužel tam jsem začal mít pak někde za půl roku, někdy v lednu, problémy se zádama. Vlastně to jsem měl problémy teďka vlastně doteď, že to rozhodování pro mě na tom konci bylo jednodušší. Co se týče těch plotýnek, takže vlastně kvůli tomu vlastně jsem tam někde v únoru po tom roce a tři čtvrtě skončil, vlastně vrátil jsem se do Čech. Vrátil jsem se do Čech a pak vlastně byla dlouhá pauza, asi 7 měsíců, než jsem se z toho dostal. Bylo to teda převážně ze zdravotních důvodů? Bylo to ze zdravotních důvodů, protože jsem vlastně na jednom tréninku utopil ten výřez tak velký, že mě museli odvíst. A vlastně věděl jsem, že nemám šanci se do toho vůbec dostat, a chtěl jsem vlastně, požádal jsem o to, jestli bych vlastně mohl využít doktory u nás. Takže jsem se vlastně vrátil do Čech, asi 3-4 měsíce vlastně do konce té sezony jsem chodil na různé rehabilitace, a pak shodou okolností vlastně tím, že jsem byl v Liberci, jsem liberecký, tak jsem potřeboval někde začít, vlastně nikde jsem neměl smlouvu, tak jsem poprosil vlastně v Liberci, jestli bych nemohl trénovat s Bčkem. A v tu dobu Ačko trénoval vlastně trenér Trpišovský s celým realizákem. A když mi tam viděli, tak říkali, tak co tady děláš, tak přijď někdy s náma. Vlastně tak jsem se tam osud vlastně takhle dva měsíce vlastně připravoval s nima. A pak teda jsem se připojil k jednomu týmu vlastně bulharské ligy do Černomore. Někdy v srpnu, takže jsme se přestěhovali tam, ale tam to nebylo vlastně tak, nemělo to tak dlouhého trvání jako v Izraeli, protože vlastně už někdy v listopadu mě potom kontaktovali vlastně ze Slávie. V tu dobu vlastně ve Slávii působil trenér Šilhavej, který... Já tě přeruším, protože k tomu se teprve dostaneme, a chtěl bych se zeptat na tu, zaujala mě ta angličtina, protože jestli jsem to dobře pochopil, tak ty jsi teda přišel do Izraela a tam až si začal se základama angličtiny, a jaký to pro toho hráče je, vlastně pro tu rodinu, když se přesuneš úplně do místa, kde to vůbec neznáš a nikomu nerozumíš, a musí to být hodně náročný, jestli to teda bylo tak, že ta kamarádka pomáhala i s tímhle a vyřizovala všechno ostatní, nebo jestli si tam měl nějakého překladatele od klubu, nebo jakým stylem tohle funguje? Ne, neměl. Pro mě to bylo skvělý v tom, že vlastně to, co jsem potřeboval v obchodě, tak vlastně člověk hned hledal, googlil, že? Takže tam vlastně každý den si dělal obrovský pokroky, a za ten měsíc člověk, když chtěl, tak udělal velký progres, že se dokázal domluvit, všechno si dokázal zařídit, ale tím, že vlastně paní žila v Anglii, tak vlastně z začátku komunikovala, vlastně oni komunikovali spolu. Když byl nějaký problém, tak jsme si zavolali, takže, ale ve finále to bylo skvělý, že člověk se takhle mohl posouvat, a ať už šel kamkoliv, že jo, takže všude musel mluvit, a to teď vidím, že když už mluvím z té manažerské pozice, tak vím, jak mi to tam strašně pomohlo, že ty základy jsem tam nějaký získal, i když teda nebyly úplně optimální, tak aspoň člověk se nebojí mluvit, protože je zvyklý o tom. Já se ještě od přesunu do Slavie vrátím k tvým 24. narozeninám, nebo 24 let, když ti bylo, tak si přerušil kariéru, nebo já nevím, jestli to bylo chtěný nebo nechtěný, a byl si na pracáku, tak by mě zajímalo, jak vnímáš tohle období a jak na to vzpomínáš, protože to samozřejmě určitě taky byl velký zlom v té tvý kariéře, tak nemyslím si, že je to něco, co by bylo úplně obvyklý, když ve 24 skončíš kariéru a potom máš za sebou, řekl bych, velice úspěšnou kariéru i se zahraničníma angažmá, tak by mě zajímalo, jak to vnímáš zpětně ty. No, já jsem tehdy skončil na Slovácku, skončila mi tam smlouva a
pamatuju si, že někdy v dubnu jsem utrpěl zranění ramene, že jsem si vlastně utrhl to kloubní pouzdro na jednom z posledních zápasů vlastně tehda Bčka. A vlastně Slovácko mi se novou smlouvu nenabídlo, já jsem šel na operaci, takže jsem rehabilitoval nějaký dva, tři měsíce a najednou to končilo, přestupní období nic, já jsem ještě nebyl zdravý. Ale nějak v pořád sobě, i když vlastně do těch 24 let jsem vlastně měl maximálně dva zápasy za Slovácko ve druhé lize, tak vlastně nic velkého tak tam ani nebylo, ale furt jsem v sobě cítil nějakou tu sílu vůle a furt jsem měl v hlavě ten sen si tu první ligu zahrát a nebyl jsem ten, který měl ten talent, ale spíš vydřený nebo spíš jako takhle a viděl jsem, že to nechci jenom tak zabalit, že prostě se chci o to ještě porvat, ale samozřejmě já jsem mohl dělat cokoliv, ale potřeboval jsem nějaký kontakt, kde by mě to mohlo nakopnout a kde bych vlastně se mohl znovu rozjet a to přišlo. Vlastně ještě teda musím říct, že když jsem teda vlastně skončil, šel jsem na tu operaci, tak potom samozřejmě jsem se přihlásil na pracovní úřad a ruka, když byla potom už lepší, tak jsem začal tátovi pomáhat v hospodě, protože měl hospodu, ale byl jsem na to zvyklý, protože vždycky, když jsem v dorostu hrával, tak jsme hrávali většinou sobotu ráno, takže v sobotu večer jsem byl u něho v hospodě a pomáhal jsem si. Tam jsem si vlastně přivydělával na to, abych mohl dostat nějaký peníze potom v tom týdnu na ten internát, takže to bylo pro mě dobrý, že jsem se takhle naučil se hospodařit s penězma, ty to znáš, jak to je. A pak jsem vlastně čekal na telefon, obcházel jsem vlastně ty různé firmy a žádal o to, abych mohl někde pracovat, chodil jsem na pravidelné schůzky na pracovní úřad v Boskovicích. Vždycky jsem přišel do firmy, dostal razítko, že jsem tam vlastně byl, aby vlastně dostal nějakou tu podporu. No, takže to bylo nějak 3-4 měsíce a pak někde až v říjnu se mi ozval pan Baránek, Rudolf Baránek tehda a říká, mám to tady pro tebe, je to nachystaný. A já říkám, no, co den? Říkám vůbec ne, Hlavice. A já říkám, Hlavice, co je Hlavice? Tak jsem pamatuju, jak jsem vyletěl nahoru, zapnul jsem počítač a Google jsem, dal jsem Hlavice, říkám, tyjo. Říká, je tam Hlavice? Kousek od Liberce, od Jablonce, od Boleslavy, říká, když to chytneš za pače, si mají dokonce 10 zápasů, je to třetí liga, jo, tak třeba se ukážeš a třeba se někam můžeš posunout. Jo. Mm-hmm. Takže tohle mi zavolal, já neviděl vůbec nic, cokoliv, říká, až pojedeš zítra tam, tak v Brně tě se na benzínce potkáte, podepíšete přestupní lístky a jedeš tam. Tak to úplně to vidím teďka před očima, jak jsem mám mě to večer řek a máma, co, kam, jak jako jedeš tohleto, co, hlavy si to je, takže jsem vyrazil směrem tam, no. Takže jsem vyrazil směrem tam a vlastně od tady toho okamžiku se to všechno rozjelo. V roce 2016 si přišel do Slavie, přivedl si tě trenér Šilhavý. A zajímalo by mě, s čím tě přiváděl, jestli s tebou mluvil o té roli, kterou tady budeš zastávat, nebo co jsi si ty sám představoval od toho angažmá, že se přesuneš do takhle velkého klubu, jakým je Slavia. No, tak musím říct, že trenér Šilhavý v mý kariéře samozřejmě sehrál velkou roli, stejně jako trenér Trpišovský, protože pan Šilhavý tehda vlastně v Liberci mi dal tu šanci se stát jedničkou po odchodu vlastně Davida Bičíka, takže tam jsem vlastně pod ním vlastně roka půl chytal, v té době jsme udělali vlastně evropský poháry, dokonce ze skupiny jsme se dostali ještě dál do té jarní fáze, takže to byla skvělá jízda, takže od tam se známe vlastně se celý ten realizační tým. A jak jsem byl vlastně v Bulharsku, chytal jsem tam, tak v té době ve Slavii vlastně působil Jirka Pavlenka a byl tady Berky. A nevím už, jak to bylo nebo nebylo, jak s kým počítali, nepočítali, tak se mi vlastně někdy v listopadu ozval trenér Veselej, jestli bych o tom uvažoval vůbec, nebo jestli bych měl ten zájem, tak jsem na to kouknul samozřejmě, říkám, dva body myslím v ten moment byly dva body za Plzní, říkám, tyjo, tak to by bylo skvělý, kdybych se tam mohl jít, ale v trubu jsem nevěděl, nic mi to, když to takhle řeknu, úplně neříkalo,
ta značka, věděl jsem, že to je jeden z nejúspěšnějších týmů vlastně historie České ligy, ale v ten moment člověk tomu nemá žádný vztah, jako kdybych teď měl mluvit za to, jak jsem si k tomu klubu vlastně našel tu cestu a vybudoval si ten vztah, tak v tu dobu to bylo prostě obrovská šance vůbec být v tom týmu a bojovat o ty příčky největší, že jo. Tak to byl ten samozřejmě pro mě hnací motor a to, že samozřejmě, že chci, že jo. Takže se to dal vlastně dohromady a vlastně někdy v prosinci 2016 jsem podepsal smlouvu a o té roli jsem samozřejmě viděl. Byl tady Jirka Pavlenka, v té době reprezentační golman, ale samozřejmě nejsem takový, že bych se nějak uspokojoval s tou rolí. Však to ví sám, že prostě jsem se chtěl dělat všechno pro to, abych se do té brány na nějaký ty zápasy podíval. Takže s tím jsem do toho šel, prostě v obrovský klub a ta šance se podívat do té brány samozřejmě je tak úplně veliká, ale ne úplně nulová. Takže vlastně začínal jsem s tím, že jsem vlastně začínal chytat v té době, ani nevím, jestli to byla Česká pošta, MOL Cup nebo něco takového, že jsem mohl dostat aspoň šanci tady v tom poháru a čekal na tu šanci. Já bych se chtěl zastavit u té role tvojí celkově ve Slavii i za tu dobu, co já jsem tady byl, tak jsem tě vnímal jako obrovského hecíře, nějakého člověka, který tvoří tu kulturu v tom týmu, tu týmovost a obecně motivátora, protože jako často si měl před zápasama, i když si v tom zápase zrovna nechytal, tak si měl proslov ty a nebyl to nikdo jiný, nebyli to kapitáni, ale byl si to ty, který k těm hráčům a k nám promlouval, takže mě by zajímalo spíš, jak to člověk bere, když nejde na to hřiště, ale i tak vlastně má tu mentalitu na to, že ví, že tomu strašným způsobem pomůže a já vím, jak moc mě nebo nám obecně to pomáhalo. A jak to vnímá, že často spoustu fotbalistů a hráčů by bylo prostě naštvaných a myslím si, že je to tak, jak to je, že spousta těch hráčů prostě nemluví a je jim to vlastně jedno a jsou spíš uražený a u tebe jsem to vždycky vnímal tak, že ty si ba naopak chtěl strašně pomoct tomu týmu a těm klukům, co na to hřiště šli, aby to dopadlo tak, jak jsme si všichni přáli, takže by mě zajímalo, jak ty si vnímal tuhle roli. Ono se to nějak vykrystalizovalo, že to nebylo úplně začátku. Ty začátky byly samozřejmě, člověk myslel nachytání a tady ty věci až tak moc neřešil, takže ono se to pak vykrystalizovalo. A já věděl vlastně, jaká ta moje pozice je. A samozřejmě člověk o tom přemýšlel, jak to může tomu ještě týmu pomoct jako navíc. Jako ještě víc, že jo, než jenom člověk sedí na lavice, tak to je fajn, dobrý, odsedí si to, ale člověk přemýšlí, jestli může ještě pomoct jinak, už má nějaké zkušenosti, něčím si prošel, že jo. Přicházeli noví mladí kluci, takže to začalo takhle jako nějak se bavit i s těma mladýma, ne s těma starýma, nějak to jako kdyby smelovat, propojovat je, protože ta kabina za mě, jak jsem říkal, že tam je bude nejvíc chybě, tak za mě je to jedno z nejdůležitějších věcí, ta chemie, která vlastně po celou tu dobu, co jsem tady v tom klubu, tak fungovala fantasticky. Vždycky se tady sešla skvělá parta, s který jsme vlastně těžili. Ty zápasy jsme vyhrávali kolikrát. Neměli jsme takový, stáli jsme proti velkým klubům, proti velkým týmům. Neměli jsme takový individualisty, jako měli ty vlastně protihráči, ty týmy, které stály proti nám, ale měli jsme ten tým, že jsme věděli, že jsme tahli za jeden pro vás. Každý věděl, jakou tu roli v tom týmu má. Jeden respektoval druhýho, byl vděčný za to, že jsme mohli, užívali jsme si každý trénink, chodili jsme tam, tyjo, měli jsme to fakt jako druhý domov, tyjo. Bylo to skvělý, no, takže samozřejmě člověk pak zjišťuje, co by na každýho působí nic, každý potřebuje něco jiného. Vím, co potřebuješ ty, že potřebuješ mít čistou hlavu, potřebuješ být v klidu. Třeba nepotřebuješ ani také hecovat, ale vím, že některý to potřebují, že takhle upustí páru a že najednou začnou vnímat nějaké jiné věci, odprostí se od nervozity a samozřejmě člověk takhle načítá za tu dobu každého toho hráče zvlášť a přemýšlí, co by mu takhle pomohlo, co,
když bych mu řekl tohle, jestli ho to rozhodí, nebo jestli mu to naopak pomůže, a nebo jestli na tréninku tomuhle udělám tohle, nebo jestli s ním můžu udělat tohle, nebo jestli mu to můžu vyhlavičkovat, nebo jestli bude naštvaný, protože každý tu hlavu má nastavenou jinak, každý jinak přemýšlí a vlastně ten zápas, ten tréninkový cyklus směřuje samozřejmě k tomu víkendovému finále a ty víš, co si na toho hráče každýho můžeš dovolit. Mm-hmm. Jestli je pondělí nebo pátek a vidíš, kam to směřuje a víš, jak ty hráči se koncentrujou, takže spíš, jak jsi říkal, ten mentor a takhle vlastně nějak to všechno vznikalo a postupovalo a nějak se to takhle vykrystalizovalo a samozřejmě. Na mě to totiž působilo, promiň, že ti do toho skáču, na mě to totiž vždycky působilo, že ty jsi byl takovej usměvavý pořád, jako smířený s tou rolí a mě by spíš zajímalo to, že, protože já třeba takovej, nebo zatím si to nedokážu představit, samozřejmě jsem mladý a nedovedu si představit to absolutní přijmutí té role, který jsem u tebe viděl a jako bylo to skvělý a všem nám to strašně pomáhalo a pomáhá doteď, ale mě by spíš zajímalo, že jestli tam byly i jako těžší chvilky, nebo když jsi říkal prostě, teď bych ale měl chytat já, nebo víš, jak to... Jo, jedna chvilka tam asi byla to, ale tam jsem i ten prostor nějaký dostal vlastně ještě za tady naší hlavy v těch evropských pohárech. Ale člověk, jak říkáš, no, se snažím být pořád pozitivní, ať už se děje, co se děje, nějak to kolikrát skrývat. Vím, že bylo jedno období, kdy to bylo pro mě složitý, ale myslím si, že mi to taky ukázalo cestu někam jinam, ale mě už v té době teďka, když bylo 33, 34, tak člověk samozřejmě už přemýšlí jinak. Já chci, aby ty hráči v té Slávě byli hladoví, aby prostě nebyli uspokojení, když sem přijdou, že? Aby furt měli ty nejvyšší cíle, stejně jako máš ty, aby se chtěli dostat dál, aby se chtěli prodat, protože když budou mít tady ten hnací motor a budou se chtít posunout, tak samozřejmě a budou mít tu motivaci a sílu vůle prostě se někam posunout, takže to může být jako kdyby pro nás, pro všechny dobře, že nebudou uspokojení, takže potřebuješ je naladit i na tuhle tu vlnu, že? Takže musíš být pozitivní, ať se děje, co se děje, ale a když to takhle vezmu, tak to byla jedna velká jízda, jo, která samozřejmě byly tam nějaký nástrahy, ale myslím, že jsme je zvládli skvěle a když se člověk ohlídne, tak musí mít prostě jenom úsměv na tváři. Tuhle otázku tady mám samozřejmě taky, když se nad tou jízdou ohlídneš a koukneš se zpětně, tak by mě zajímalo, jaký byl nejsilnější okamžik, který si za to svoje angažma ve Slavii zažil. Kdybych měl vybrat fakt jenom jeden, ne, nechci tři, chci jeden. Vím, že samozřejmě Ligu mistrů by si každý dával na první místo, ale největší zážitek samozřejmě byl zápas se Sevillou. To si myslím, že nikdo nezapomene, to mám i husí kůži teďka, protože to bylo něco neuvěřitelného. My byli samozřejmě outsideri tady v tomhletom dvojzápase. Tam vlastně hned v první minutě jsme dostali gól. Tam, jak říkám, tak to dostaneme bůra a pojedeme domů, ale jak říkám, měli jsme i štěstí. Jo. Měli jsme i štěstí a odvezli od tam a vlastně nadějný výsledek 2-2, ale i tak jsme věděli, že oni mají prostě strašně silný mančel, že mají skvělý individuální hráče a že klidně to může dopadnout prostě, že to tady může být otočka. Pamatuju si tu atmosféru před tím zápasem, to bylo neskutečný už při rozcvičce vlastně, jo, to byl našlapaný stadion a všichni čekali, že my to tam můžeme dotáhnout a vlastně ty kluci byli nastavení, ty kluci, kteří tam na to hřiště šli, tak byli fakt nastavení na to, že to fakt můžou zvládnout. A to byl vlastně ten klíč toho úspěchu, proč my jsme to zvládli. Protože vlastně oni věřili až do konce toho zápasu, že my to dokážeme, že to prostě dokážeme. A ten osud, prostě tam to bylo napsané, že to zvládneme a my to zvládli, i když tam byli prostě, když jsme šli do prodloužení do 2-3, tak nevím, někdo prostě čekal, že už je konec, ale on ještě nebyl a ten osud nám připravil takovýhle překvapení, že vlastně Mik dával na 3-3 a pak se stalo, co se stalo, že takovej gól, negól, jo, a prostě neskutečné emoce a ten zápas je, bude každý pamatovat do konce života.
Přesuneme se do přítomnosti, kdy už si teď na soustředění v roli manažera Ačka a mě samotného a doufám, že i posluchače by zajímalo, co tahle role obnáší a co si pod tím máme představit. To bude zajímat i mě. Přeci jenom, je to brzo, přeci jenom je to ještě brzo. Já jsem samozřejmě moc rád, že jsem tady mohl být s váma. Samozřejmě už úplně v jiný roli, takže se úplně nevím, jestli cítím komfortně, protože každý soustředně jsem přijížděl, sedávali jsme u stejného stolu a teď bohužel už jsem sedět někde jinde, takže už z tohohle pohledu je to takový nervózní, protože samozřejmě Masíčko a Staníček si do toho píchnou, že jo, a jo, jasně, ty můžeš tam za svýma už tady s náma nechceš kamarádit. Ale ono to tak není, samozřejmě není to jednoduchý, ale vím, že jsme se tak rozhodli, takže to tak je a zatím se s tím žívám a ještě úplně nevím, samozřejmě bych měl být nějak zodpovědný za ten chod toho A týmu, ale úplně do detailu ti to teďka nepopíšu, samozřejmě v nějaký spolupráci s Jirkou Bílkem. Takže na to si všechno sedneme, protože vlastně začalo se, týden jsme trénovali u nás, jeli jsme teďka na soustředění, takže ještě jsme úplně do detailu neřešili, co by to mělo všechno obnášet a nemělo, ale určitě rád jsem všechny obešel, pobavil se, co bude potřeba, není potřeba takhle zlepšit, co kluci potřebujou, nepotřebujou. Samozřejmě mám nějaký kluky, co jsou na hostování, na starosti, aby ty hostování aby měly dávaly ten správný smysl. Takže vlastně o tom přemýšlíme, co bude pro ty kluky v tom jejich rozvoji vlastně nejlepší, aby strávili ještě půl roku ve druhé lize. Když teďka vezmu vlastně pro příklad vlastně Haliho, který vlastně prošel teďka půl rokem ve Vlašimi, a teď dostal vlastně šanci tady v Ačku, protože si to zaslouží za ty svoje výkony, takže teďka samozřejmě musíme na to všichni sednout a říct si, jestli bude lepší, kdyby ještě půl roku strávil ve Vlašimi, nebo jestli by se měl už přesunout teďka do ligy. Takže tam z každého vlastně takhle jednotlivce vlastně řešíme společně a jsou tam schůzky samozřejmě s agentama, který toho dokážou taky spoustu ovlivnit. Ale zatím myslím, že jsem potkal lidi, kteří jsou nějak tak podobně naladění jako my, takže je to pro mě jednodušší a těch věcí tam bude určitě spoustu, takže to jsou teďka ty věci, protože teďka přestupový okno, takže uvidíme, já si myslím, že když se budeme bavit za půl roku, tak těch věcí tam dokážu vyjmenovat více. A myslíš si, že ta práce bude nějakým stylem navazovat na tu práci ve Vlašimi, nebo že to bude úplně jiný, nebo že to bude podobný? Já si myslím, že to bude podobný, že to bude navázaný, ale uvidím, nechtěl bych přebíhat a určitě to potom, když tak doplníme. A zase to bylo teda ta návaznost té práce ve Vlašimi byla taková, že jsi se tady s vedením mluvil, nebo že jsi dostal nabídku od vedení, že by si se přesunul od Vlašimi k tomu A týmu a staral se tady o Ačko, o ten chod toho Ačka, jo, a využil ty zkušenosti s Vlašimi a převed je sem. Takže přesně tak, přesně tak. Přesně tak, takže jsme si takhle na konci vlastně roku sedli, co bych na to vlastně říkal. Možná v ten moment jsem to ani moc neřekl, byl jsem samozřejmě rád. A tak člověk se to bude snažit celý nějak takhle propojit, aby to fungovalo, to Bčko, ať už v návaznosti vlastně s tou mládeží, to Bčko, Ačko, ty posuny těch hráčů samozřejmě z Bčka, z té mládeže, tak vlastně to tam budeme všechno konzultovat, ať už s Peťou Hrychem, s Tomášem Hrychem, takhle s Márou Jarlímem a takhle s Martinem Jiským nějak dohromady. Tak určitě asi i tvoje výhoda to, že ty kontakty už máš a že jo, jsi se s nima bavil a řešil si i ty projekty předtím, takže teď už to bude jenom navazovat. Jo, přesně, už se znáte. Přesně. Jestli mám správné informace, tak jsi byl i u cest za naší novou posilou Igorem Ogbu, tak by mě zajímalo, kdyby si mohl posluchačům přiblížit, jakým stylem to probíhá, ty námluvy od začátku až do konce, že vlastně ty si i tam jezdil, jestli to dobře chápu, tak by mě zajímalo, jak takovejhle příchod zahraničního hráče do Slavie probíhá.
No já můžu akorát říct ten konec, protože už já jsem byl vlastně až u toho posledního jednání. Vlastně všechno měl na starosti Jirka. Ten zájem o toho Igora tam byl vlastně už delší dobu. Myslím, že jsme ho už se o něho zajímali v tom letním přestupovém období, ale nebylo to ještě téma, takže jsme ho tam měli napsanýho jako jedničku teď. A bylo to takový pořád ano, ne, nepustí ho. Tyjo. A kdyby se měl projít celým tím procesem, tak jak to funguje ve Slavii, tak jo, je to tak, to, že samozřejmě, máme skautské oddělení? Máme, přesně, máme skautské oddělení, máme analytiky, takže kluci vlastně takhle jezdí, máme skauta přímo na Skandinávii, když to takhle vezmu přesně, tak který vlastně Igora viděl vlastně v tom nějakým zápase, takže se mu líbil, takže jel na další zápas, pak na tom vlastně mrkli analytici, jak to vypadá, protože máme svůj vlastně analytický systém, který máme přímo zapracovaný do toho našeho systému, který nám vlastně vyhledá přímo ty hráče na ty určené pozice. Takže vlastně prošel i tady tímhletím vlastně systémem. Takže potom si na to sednou kluci, jako je Jirka, já trenér vlastně a šéf scout, který se pak podívají na celý zápasy, podívají se na highlighty a řekneme si, jak nás ten kluk jako opravdu zajímá, jak by nám tady zapadl, a když potom vlastně všichni dají schodu, tak se jde do jednání, vlastně Jirka osloví agenta a už to potom frčí, že jo. Tam jsme se samozřejmě báli, protože fakt Igor měl za sebou dobrou tu sezonu. Takže jsme se báli, že tam bude někdo silnější, ale nakonec jsem strašně moc rád po tom, co jsem vlastně teďka viděl těch 14 dní, že jsme ho udělali sem. A já jsem se tam vlastně dostal mezi svátkama, když mi vlastně Jirka volal, říká, pojď, pojedeme. Vlastně večer mi volá, říká, ale a zítra letíme ráno do toho, do Osla. A jedeme udělat přestup toho Igora, takže jsme vlastně jeli. Jeli jsme tam, byli jsme domluvení vlastně s agentem dopoledne na schůzku, který nám řekl nějaké vlastně věci. A šli jsme na to jednání přímo vlastně na stadion v Lillestrømu. Vlastně byl tam CEO a sportovní ředitel. A takhle jsme to vlastně dávali nějak dohromady, předhazovali si ty nabídky a každý měl nějaké představy. My jsme měli samozřejmě nějaký budget připravený. Jsem strašně moc rád, že jsme se do toho jako kdyby vešli a že obě dvě nebo všechny ty tři strany byly spokojený a že jsme vlastně odjížděli se skvělým pocitem, že to dopadlo, takže to byla úspěšná mise, takže jsme se vraceli spokojený a vlastně i jako pátýho vlastně se připojil k týmu a podle toho, co jsem teďka viděl, tak věřím, že to bude skvělá posila do jarní části. Nevím, jak to vidíš ty, ale na mě udělal velký dojem. Na mě taky. Musím říct, že v tom přípravném zápase jsem měl tu možnost hrát v té sestavě, kde byl on, a musím říct, že fakt klobouk dolů, jak to zvládl hned první zápas. Není to nic jednoduchého takhle naskočit do nového týmu a do nového systému a ještě jestli se nepletu, tak v Lillestrømu hráli na tři stopery a on hrál toho prostředního a tady přesně, hrál přesně. Normálně ve dvou stoperech a musím říct, že to zvládne uvěřitelně, takže... Ale zaujal nás vlastně tím srdcem a tady to dynamikou, rychlostí, to tím přehledem v té rozehrávce. I když není úplně z těch nejvyšších stoperů, tak má obrovský timing, skvělý výskok. A tady musím vlastně pochválit vlastně celý analytický systém, všechny ty scouty vlastně. Že to všechno zaklaplo. No, protože oni samozřejmě sbírají ty střípky, vidí o tom charakteru, o tom klukovi úplně všechno a to taky hraje samozřejmě. No tak já si myslím, že i pro ty lidi je tohle zajímavý slyšet, že to není vlastně jenom nějaký, že se podíváme na jeden zápas a toho hráče se snažíme koupit, ale že je zatím vlastně celý tým lidí a strašně moc práce před tím,
než vůbec o něm začneme uvažovat, o tom hráči? Ty kluci tam jezdí na zápasy, kolikrát, když se dostanou, tak jdou i na ten trénink, protože chcou vidět, jak se chová v tom tréninku, nejen v tom zápase, v tom tréninku. Zjišťují od různých spoluhráčů vlastně, co je to za charakter, jak se chová, jako vládá cizí jazyk a tady tohle to všechno zapadá, jestli žije rodinným životem, nebo jestli je to nějaký. Takže vlastně ty informace, vlastně, které oni pak přednášejí do toho finále, jako kdyby k nám a nebo k těm trenérům, tak vlastně jsou úplně dopodrobná řečený, jaký pomalu má auto a takže skvělá práce od nich vlastně, že dokázali takovýhle kluka najít a že se to vlastně všechno sešlo, takže už mu teďka budeme jenom držet pěsti a by pomohl teďka nám. Mluvil jsi tu o Masíčkovi, o Teclíkovi, doufám, že i o mně a myslím si, že tady v kabině máš hrozně moc kamarádů, se kterým asi strávil strašně dlouhou část té své kariéry a máte mezi sebou nějaký pouto a mě by zajímalo, jakým stylem teď přepneš do té manažerské role a že to podle mě nebude úplně jednoduchý, jestli budeš muset vystavit nějakou bariéru nebo jestli už si o tom sám přemýšlel, jakým stylem se chovat k těm hráčům, protože samozřejmě na jednu stranu jsou to tvoji kamarádi, na druhou stranu ty už si v tom klubu v jiný roli a myslím si, že tohle nebude úplně jednoduchý skloubit, tak jakým stylem nad tímhle problémem, jestli to můžu nazývat problémem, přemýšlíš ty? No, tak ono se, jak jsem říkal na začátku, že se to všechno vykrastilizuje, tak vlastně tenhle ten půl rok, když už vlastně jsem se na ty tréninky moc nedostával kvůli tom zdravotním problémům, tak vlastně už to nějak takhle jako tu cestu jsem si jako kdyby našel směrem ven. Ale jak říkáš, no vlastně se Standou a s Bořou a s Mikem jsem tady vlastně strávil vlastně celou tu dobu vlastně od začátku, takže těch, nevím kolik to bylo, 6 let. Jsme to tady spolu odmakali a samozřejmě k ním mám velký pouto, ale samozřejmě něco hezkého končí, ale něco hezkého taky začíná, ale určitě se k ním budu chovat stejně, jak jsem se choval do teďka. Určitě to nebude, že bych měl být teďka nějaký nadřízený a chovat se k ním nějak to ke mně nejde, takže budu se snažit být furt takhle pozitivní a přátelský, jak jsem byl do teďka. Ale u jednání o nový smlouvě nebudeš. Aby nemohli lobovat kámoši. Ne, tak tam zase to jde stranou, teď už jsem země. Ne, mi to je to všechno stranou. Ale... Další, co by mě zajímalo, je, že ta role manažera je hodně časově náročná, si myslím, a že si přeskočil možná ještě k časově náročnějšímu povolání, než bylo ta role toho fotbalisty a vím, že máš 3 děti, 3 krásný kluky a že žijete v Liberci, tak by mě zajímala ta rodinná část tady toho příběhu a to, jestli jsi se třeba o tom rozhodnutí bavil nějak s rodinou, s manželkou a řešili jste to, že možná nebudeš doma ještě víc, než jsi nebyl, když zase na druhou stranu možná ty víkendy a tohle bude pro tebe lepší, ale jestli jste to nějak rozebírali. No, oni ty víkendy ani nebyly lepší, protože vlastně Bčko hrálo o 10.15, Vlašim hrálo odpoledne, Ačko hrálo v neděli, takže ve finále ty víkendy byly ještě horší, než byly předtím. Ale nějak vlastně, když ta nabídka přicházela na začátku, tak já jsem to nějak v ufuzovkách doma hlásil, protože jsem věděl, že pro mě to je obrovská příležitost a já jsem to chtěl chytit za pačesy a doma jsem to nějak takhle oznámil, že teď toho času doma na ně nebude asi tolik, kolik by si představovali, ale že ten první rok bude pro mě strašně moc důležitý a že já proto chci udělat maximum, protože vím, že mi to potom může jako kdyby do budoucna v té kariéře pomoct. Takže možná tohle je okýnko pro to, abych jim mohl poděkovat. Takže určitě. Strašně jim moc děkuju za to, jak to zvládli a jak mě podporovali, jak při mě stáli. A takže jim to teďka třeba o víkendu, když budu mít teďka chvilku, tak jim to určitě vrátím a ne, jsou skvělí a moc jim děkuju. Ty jsi celou dobu dojížděl z Liberce na Slavii, což je pro mě něco nepředstavitelného, musím říct, protože vím, že když já byl v Sokolově, tak spousta kluků dojížděla z Plzně a já jsem hned říkal, že musím být na ubytovně, protože jako si nedovedu představit, že bych každý den před tréninkem a po tréninku absolvoval takovouhle cestu, takže by mě zajímalo to, jak na tohle nahlížíš ty a jestli, vím, že jsi mi jednou říkal, že si u toho i odpočineš a že je to taky trochu o autě, kterým jezdíš ty cesty, ale zajímalo by mě,
jaký to je dojíždět každý den prostě z Liberce. A sám se, že se mě ptáš, jaký auto, tě zajímalo, jaký auto mám, že to je pohodlný. Jakým autem bych teda tady ty cesty měl absolvovat, samozřejmě, to bude následovat. Ty jo. No, tak vlastně já začal dojíždět, jako jsme se do Liberce přestěhovali, tak už je to nějaký čas. Pamatuju si vlastně, že ze začátku jsem vozil Koliho, ještě Laca Takáče, Maliňáka, Standu Tecla, takže jsme měli dobrou posádku, takže jsem jim vlastně dělal takovýhohle řidiče, on to si kvůli se vždycky kolikrát vyvalil a dospával to, když jsme takhle vyjížděli brzo ráno. Ale vlastně pak jsem byl sám, protože teďka za ten poslední rok, když už člověk potřebuje jezdit na ty schůzky, tak potřebuje jezdit dřív, ale jak jsem říkal, člověk, já u toho vyřídím spoustu telefonátů, takže už mi to nějak takhle nějak nepřijde. Nemám problém ráno brzo stávat, abych byl v kanceláři brzo a vím už, kterým lidem už můžu volat třeba v 6:30 ráno, který už jsou na špičkách, jako pan Lajda ve Vlašimi, který už vždycky posílá 550 e-maily. Takže třeba ten vím, že už je vzhůru, takže tam já zjišťuju ty informace a vím, jak to postupuje, kdo kdy pomalu stává a s kým se můžu spojit. Takže vždycky to ráno takhle zabiju těma telefonem a zjistím ty informace, co bude potřeba, nepotřeba vyřešit během toho dne, takže nějak už mi to ani nepřijde a po cestě zpátky to je to stejný, po cestě zpátky taky toho člověk obtelefonuje tak, abych potom už na tom telefonu doma tolik nebyl, abych to vrátil těm klukům. Ve Slavii jsi dlouho byl a já věřím, že ještě dlouho budeš a chtěl bych se tě zeptat na to, co pro tebe Slavie znamená, kdyby si měl říct jednu větu nebo v pár větách to, čím ti třeba Slavie změnila život nebo co pro tebe Slavie obecně znamená. Jak jsem říkal, no, tak na začátku to byla prostě jenom pro mě značka, že šel jsem do Slavie, viděl jsem, že to je jeden z největších klubů tady u nás. A za tu celou tu dobu člověk zjistí, že to není jenom značka, že to není jenom klub, ale tady ty lidi, kteří kolem toho pracují a co pro to dělají a jaká je to pro ně vášeň a co jim to přináší a ty fanoušci a možná bychom tady seděli hodně dlouho, kdybychom měli vyjmenovat všechny ty věci, co vlastně ta značka Slavie vůbec znamená. Tyjo. Prostě mě to tak vtáhlo. Tady tím samozřejmě bylo to dané i tím, že fakt to byla velká jízda. Nezažil jsem tady tu dobu předtím, kdy vlastně tady byly ty problémy. Ve finále, když jsem přišel, tak to v uvozovkách jelo jako po drátkách, ale teď, když člověk může procházet i ty kanceláře a předtím si o tom člověk nemohl udělat úplně takový obrázek, protože byl v té kabině, řešil jenom fotbal, nic jiného. A když teď vidím ty kanceláře a ty lidi, kteří vlastně pracují pro tu Slávy a jak jsou oddaný a jak je to pro ně vášeň a co všechno dělá a kdy to dělá a ten servis, jaký tady kluci mají a si ani neuvědomují. Kolikrát ty kluci, co tady všechno mají. A takže samozřejmě ta vášeň k tomu fotbalu a nedokázal jsem si představit, že vůbec ty lidi jako dokážou mít takový jako to slavistický srdce, jak se říká, že to není to jenom kliše, ale když je pak potkáváš a jak se s tebou baví a úspěchy, to ono to nejde jako kdyby popsat všechno v jedný tý, no. V jedný větě, no. Co tady člověk všechno zažil a co ti Slávě dala, nebo co ti mě vlastně ve finále nic nevzala, mě všechno dala a jsem jí za to strašně moc rád a budu se snažit o to, aby ta značka té Slávě byla takhle vysoko i v budoucnu, stejně jak za tu moje působení. Takže teď tady mám ještě
jednu otázku já. Ve Slávii vlastně působíš už čtvrtým rokem. Mohl bys nám trošku nastínit, jak se vlastně upekl ten tvůj přestup, kdo to, u toho tvýho přestupu stál a komu vlastně za to vděčíš? Tak myslím si, že vím, na co narážíš. Protože si lehce u mýho přestupu do Slávie byl ty, nebo myslím si, že nejenom lehce, ty i Škodák, že mám takový zprávy, samozřejmě to nemám úplně potvrzený, ale mám takový zprávy, že za trenérem Trpišovským jste šli vy s tím, že nevypadám na hřišti úplně špatně a myslím si, že jeho samotného by to asi úplně nenapadlo vybrat hráče z Budějovic, ale samozřejmě vděčím nakonec hlavně jemu, protože on musel přijít s tou hlavní myšlenkou, zavedením toho, že můžu přijít a já teď můžu být jenom vděčný všem těm lidem, kteří zatím stáli, samozřejmě i manažerovi, panu Hrdličkovi, který určitě hrál taky velkou roli, takže ti tímto chci poděkovat, že tě tady můžu vyslýchat u tohoto rozhovoru. A ty jsi to udělal schválně, ty jsi mě vlastně sem pozval, protože jsi viděl, přesně tak, jak tohle začátku bylo, takže... A my jsme to spolu začali a ji ukončili. Ne, bylo to skvělý a já si toho moc vážím, že jsi vybral zrovna mě, že to takhle vyšlo a samozřejmě budu dál držet pěsti, tak aby si byl zdravý a aby jsme to na jaře dotáhli do toho vysněného konce a seděli tam s tou vysněnou trofejí. Přejmo, já ti moc děkuju za to, že jsi byl prvním hostem tohle podcastu. Posluchačům děkuju moc za to, že jste doposlouchali až sem a sledujte nás i nadále. Já vám taky moc děkuju.